Vyslechneš dnes modlitbu Izraele, pane? Vysvoboď nás a pomoz nám řídit se tvým zákonem. A pane, utěš mou ženu v jejím zármutku. Usmívá se, ale srdce má zlomené. O, Helm, budeš-li si přát, abych ti zase v chrámu sloužil, budu poctěn, jistě. Neboj se, Zachariáši, já jsem Gabriel. Bůh vyslyšel tvé modlitby. Vyslyšel? O, a které? Tvoje žena Alžběta porodí syna a ty mu dáš jméno Jan. Moje žena? Syna? To je nemožné. Pro Boha není nic nemožné, Zachariáši. Tvůj syn se stane velkým v očích Boha, protože on připraví svět na příchod Mesiáše. A víš jistě, že mluvíš s pravým Zachariášem? Já i moje žena jsme už příliš staří, my nemůžeme mít syna. Zachariáši, protože nevěříš mým slovům, odteď ztratíš řeč a sluch.